krásný den. Myslím, že bez něj už nepojedete na žádnou dovolenou. Každá kapitola se věnuje vždy jednomu zdravotnímu problému. Například je to zvracení, je to teplota, cestovatelský průjem, poštípání hmyzem, úpal a další. Musím říct, že ten e-book je skvěle udělaný, že je velice přehledný a jednoduše udělaný. No to se právě změnilo s tou domácí lékárničkou od Lidky. Úplně geniální věc, opravdu taková vlastně pidí e-book docela, jo, s haldou informací. Takže mám teďko sáček. To je ta cestovní lékárnička, to je, kolik vám zabere. A to pozor, to ještě s brožurou vytištěnou, takhle složenou, jakoby s těma nejhlavnějšíma, jakoby jenom s takovým pidí popisem. Větší popis mám pak v mobilu.